Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady a v prvním příkladu si budeme psát mezivýsledky, dílčí výsledky. Jdeme na to. 10 plus 7 rovná se 17. Tady si to zapíši, abych si to zapamatoval. 17 minus 7 rovná se 10. A výsledek už napíši do rámečku. Z každého sloupečku zkusíme jeden příklad. 7 plus 3. 10. Stačil si to vypočítat? 10 plus 7. 17. Druhý sloupeček. 20 minus 10. 10. Minus 2. 8. Ještě ze třetího sloupečku. 19 minus 9 rovná 10 plus 6, 16. Zkusíme ještě druhé příklady v každém sloupečku, ale tady už nic psát nebudu. Budeme si ty dílčí výsledky pamatovat. 4 plus 6 rovná se 10 plus 10 rovná se 20. Stačíte to? Dobře, tak já nebudu zrychlovat. 16 minus 6 rovná se 10 minus 6, 4. 18 minus 8 rovná se 10 plus 10 rovná se 20. Pokud jste počítali rychleji než já, tak je to v pořádku. Ty další příklady už zkuste sami.